jednoduchý a tvrdý data říkají, že více jak 40% Čechů vůbec neinvestuje. Disciplína a investování, to jde v ruku v ruce. My v roce 2024 rozhodujeme o tom, jak bude vypadat naše další životní fáze. Za posledních 25 let každý rok nemovitosti vzrostou o 16%. Nemovitost je pro mě jednoznačně bezpečná investice. A co vy? Chcete se stát taky investorem? Přátelé, proč bychom měli investovat? A teď tím myslím investovat jako obecně. Pro mě investování je vlastně ochrana proti nějakým negativním vlivům a faktorům. A co vlastně můžou být ty negativní vlivy faktory? Jednoznačně z vaše stáří, zajištění se na stáří, inflace, ekonomická pohoda, léky, ale taky možná odpovědnost vůči vašim dětem, vzdělání. Dobrý je to, že my vlastně investováním můžeme taky ovlivnit ty pozitivní faktory. A to je ten důvod, proč já chci investovat. Protože pokud investuju, jsem disciplinovaný a investuju dlouhodobě, tak ono mi to přináší několik důležitých věcí. Svobodu, možnost rozhodovat se podle vlastního úsudku, vystoupit tak trochu z toho systému. A teď ten systém může být pracovní doba, můžou to být daně, může to být zaměstnanecký poměr. Obrovská výhoda investování je, že to investování je v 21. století dostupný, jednoduchý, rychlý, intuitivní. A fajn taky je, že to investování potřebuje jednu jedinou dobrou vlastnost vaší. A to je disciplína. Všechno ostatní se v tom investování velmi jednoduše naučíte a nebo dokážete nakoupit v rámci know-how. Ale ta disciplína, to je něco, co bychom měli kultivovat a co by mělo být součástí nás, protože disciplína a investování, to jde v ruku v ruce. Pro mě je zarážející, že jednoduchý a tvrdý data říkají, že více jak 40% Čechů vůbec neinvestuje. A já vám to ukážu v širším kontextu. My máme teď rok 2024, průměrná mzda je zhruba 44 tisíc korun a průměrný důchod oproti průměrné mzdě je zhruba nějakých 45%. To znamená, dnešní důchod se dostává 20 tisíc korun. A teď se pojďme podívat do roku 2050, kdy my známe ekonomiku České republiky, ekonomové napočítali a jsou to zase opět tvrdý čísla. V roce 2050 bude průměrný důchod 20 až 25% s průměrným mzdy. A když vám to převedu na čísla, tak je to vlastně ekvivalent toho, jako byste teď v roce 2024 dostali průměrný důchod ve výši 10 000 korun. A teď si představte ten život, jak žijete a jak vypadá kvalita toho života, když máte důchod ve výši 10 000 korun. To je jako naprosto nepřijatelný. A já se vracím na začátek. A to je ten důvod, proč si myslím, že bychom my všichni měli investovat. A tady je vlastně klad důraz na to, že by měli investovat především mladí. Protože důchod v roce 2050 se týká dneska ročníků 80 a mladší. A to stěžejní a to klíčové je, že je to bezvýchodná situace a pravděpodobně se to nezmění. A vy jste studujícem toho štěstí. Vy můžete ovlivnit ten pozitivní faktor toho, že v roce 2050 se vůbec nemusíte spolíhat na ten průměrný důchod, ale budete zajištěný tím, že už teď v roce 2024 začnete investovat. Už to chápete? My v roce 2024 rozhodujeme o tom, jak bude vypadat naše další životní fáze, kdy to stáří přijde. A to stáří sebou nese jednu negativní věc. Budete potřebovat peníze, budete se potřebovat zajistit, budete potřebovat léky, budete potřebovat lékaře, možná budete potřebovat soukromou kliniku. Možná vlastně jenom budete potřebovat peníze na slušný, standardní živobytí. Nevíme, kolik budou stát energie, nevíme, jaký budou ceny potravin. A to je potřeba si dneska všechno uvědomit a přistoupit k tomu životu a k tomu investování odpovědně, protože vlastně už od velmi malých částek můžete investovat a i ta malá pravidelná částka vám díky složenému úročení vlastně zajistí velmi slušný komfort na to stáří.
Já se tady bavím hodně o tom stáří, o tom důchodu, ale pochopitelně se na to můžu podívat i z druhého úhlu pohledu a to, že i v tom produktivním věku se díky investování můžete dostat do situace, že ten benefit toho investování využijete už právě v té produktivní fázi toho života, čili budete moct odejít ze zaměstnání, budete mít naspořený slušný peníze, můžete se vydat na cestu kolem světa, můžete se rozhodnout, že vezmete tuhle práci, aniž byste hledali co největší možnou mzdu, můžete se rozhodnout, že začnete podnikat, můžete se rozhodnout, že naspořený peníze vezmete a použijete na rozjezd vlastní firmy. Těch benefitů je prostě celá řada. Jak můžu v dnešní době investovat? Úplně jednoduše. Fondy od 500, velmi jednoduchý investování, ETFka, rozložený riziko, dluhopisy, akcie, ale taky můžu investovat do své vlastní firmy, a nebo taky můžu investovat do nemovitostí. Moje volba jsou jednoznačně nemovitosti a já vám chci ukázat, z jakého důvodu já investuji dlouhodobě přes 10 let do nemovitostí. Nemovitost je pro mě jednoznačně konzervativní investice. Nemovitost je pro mě jednoznačně předvídatelná investice. Nemovitost je pro mě jednoznačně bezpečná investice. A to jsou tři hlavní atributy, které mi dávají smysl. Obrovskou výhodou investování do nemovitostí je, že tu nemovitost můžete pákovat. To znamená, že si na to můžete půjčit peníze. Dávám příklad. Vy si můžete koupit byt ve výši 2 milionů korun, 1,6 milionů korun si půjčíte od banky a 400 tisíc korun vložíte z vlastních peněz. Co se stane? Váš byt vám umožní splácet tu měsíční splátku, protože ho pravděpodobně pronajmete a zároveň ten váš kapitál, hotovost 400 tisíc korun, velmi dobře zhodnocujete v čase, jak roste cena nemovitostí. Vidíte tu obrovskou výhodu té páky, toho zadlužení, toho financování. Já bych se ještě rád zastavil u slova dluh, protože když si půjčím na tu nemovitost, tak ten dluh je správný a dává mi smysl. Já ten dluh mám zajištěný, nemovitost mi ten dluh splácí a já ten dluh v čase umořuju. To znamená, že ho splácím a on klesá. A vzhledem k tomu, že ta nemovitost je bezpečná, tak i ten dluh je vlastně bezpečný. Obrovská výhoda těch nemovitostí proti dalším investicím typu ETF, fondy, dluhopisy je právě v té páce. Teď vlastně si představte, že si jdete koupit na akciovém trhu nějakou akci, ale vy si na ní nemůžete půjčit. Vy těch 400 tisíc korun vezmete a nakoupíte si za tu akci. Je to v pořádku. Můžete trefit trend, můžete trefit ten trh, můžete tomu skvěle rozumět. Čili všechno hraje tak, že ta akcie poroste a že vy budete vydělávat peníze. Potíž je v tom, že jste do toho vložili pouze 400 tisíc korun. Pokud se podíváte na ten případ té nemovitosti, tak jste tam vložili 2 miliony korun. A ty 2 miliony korun se vám v čase zhodnocují, když to u té akcie se vám zhodnocuje pouze těch 400 tisíc korun. To je hlavní důvod, proč já dneska nedělám akcie, ale proč dělám nemovitosti. Dalším důvodem, proč já třeba neinvestuju do akcí, je to, že jsem rád, když jsem strůjce svého vlastního štěstí. A ty akcie jsou pro mě atribut, který nedokážu dobře ovlivnit, protože v těch firmách sedí management, já ho neznám. Ty firmy se ubírají nějakým směrem, já ten směr nemůžu ovlivnit. A je tam spousta neznámých, který, jak už jsem řekl, neovlivním. A to mě vlastně trochu vykolejuje a to je ten rozhodovací moment, proč ty akcie ne. U těch nemovitostí jsem vždycky studujce štěstí já. Vybírám lokalitu, vybírám typ nemovitosti, vybírám stav nemovitosti, vybírám velikost nemovitosti, vybírám vlastně celou filozofii a strategii té nemovitosti, jestli to pronajmu, nebo to budu dlouhodobě držet, nebo to prodám. Takže tady jsem ze 100% v těch nemovitostech naložený a ovšem rozhoduju já sám. Dalším důvodem, proč investuji do nemovitostí, je, když se podívám na historický data za posledních 25 let, tak v České republice ty nemovitosti jenom rostou. A teď chápu, že tam byly nějaký výkyvy. Nicméně ty výkyvy jsou krátkodobý. A já jsem dlouhodobý investor do nemovitostí. A teď vám řeknu ty zajímavé čísla. Za posledních 25 let meziročně, a bavíme se o průměrném číslu, každý rok nemovitosti vzrostou o 16%. A teď pozor, tohle číslo už je očištěné od inflace. A představte si to tak, že třeba v roce 2000,
22 ty nemovitosti rostly o 12%, následující rok rostly o 8%, následující rok o 19%. A tohle, když zprůměrujete, tak vyjde velmi zajímavý a pozitivní číslo, že nemovitosti v České republice rostou meziročně o 16%. Co se vlastně stane díky tady tomu velkému významnému růstu? Úplně jednoduchá věc. Když se vezmete nemovitost, tak ona každých 10 let zdvojnásobí svoji vlastní hodnotu. A teď další důležitý číslo. Aby se nemovitost zhodnotila o 100%, tak potřebujete a stačí vám pouze průměrný růst na úrovni 8 až 9%. Protože tam funguje složený úročení. Z jednoho roku na druhý se to zúročí nebo naroste o 8%, pak o dalších 8%, pak o dalších 8%, a to je to složený úročení. A to je ta stabilita té nemovitosti. A mě třeba jako realitním investorovi to dává obrovský smysl, protože já tenhle ten trend dokážu velmi dobře predikovat, dokážu velmi dobře napočítat. A pokud do toho zasadím disciplínu a dlouhodobost, tak je tady vlastně téměř garance toho, že když zainvestuju do nemovitosti, tak v horizontu 10, 20, 30 let to zhodnocení nemovitosti může být 100%, 150%, 200%. A je to vlastně bez práce, jenom proto, že jsem dlouhodobý investor. Pokud vás tato statistika a ten růst cen nemovitostí zaujal a chcete tomu podstatně víc porozumět, tak já jsem pro vás natočil další video, který se jmenuje Růst cen nemovitostí. Koukněte na to, pochopíte složený úročení, pochopíte důvody, proč nemovitosti porostou a můžete tenhle ten fenomén toho růstu cen nemovitostí podstatně lépe navnímat. A co vy? Chcete se stát taky investorem?